jít dolů a postavit se. Poprosím opatrně, aby nám jednoduše neuklo, speciálně ty 4 nohy jsou velmi náročné. Jako další přichází samozřejmě Golem. Golemovi to trošku trvá, ježiš, já se bojím tady od ceduly, ten je tak velký, hele, já jenom to zvednu. Prosím, račte. No, má i šéf, je to dobrý, pojďte, ještě opatrně, ano, už jsme tady. To byla moje noha. Goleme, dobrý den, vy vás takhle s dovolením. Já se zeptám, Goleme, jak se vám dneska líbí na strašidlech? Dobrý, no já přemýšlím, je to prej dobrý, tak my se bojíme se Golema? No, jo, představte se, až začne tady supět, valit tu síru. Tak jo, tak Golema opatrně, pomůžeme mu dolů po schodech.